se do té vody vleze. To je poslední, oni už to všichni přeplavali, ale tamhle plave nějakého kamarád. No já nevím, prostě to přeplavali, protože jim to asi přijde zajímavý. Hele, on tam neskočí tady ten. Skočí tam? No tam neskočí. No on se nějak bojí do té vody, tu ten se bojí vody. Zase jsou tam někdo, zase už. Se bojí vody.